Ahoj, ahoj, máme tu nový týden. Jak se tak koukám, tak vypadám naprosto strašně, ale s tím už teď nic nenadělám. A dneska je teda pondělí, máme tu druhý týden mého experimentu zaznamenávat, co jsem ten den dělal na video. A dnešek byla v podstatě jenom škola. Ale nebylo to zas tak špatné, nic jsme nepsali, pohoda, klídek, plus minus klídek, přežil jsem i dvě matiky, teď už přežít jenom do večera, no a zítra jdu k zubaři, což je docela sranda, ale jak se koukám, tak zuby mám celkem v pohodě, to spíš se musím bát o toto všechno, ale co, no tak... Je mi 19, co to by mělo pomalu mizet, ale on se to ještě prodobil. Co s tím já nadělám? Já proti tomu budu všemi možnými prostředky, já stejně to nepomáhá. Ale to je trošku něco jiného. Takže zítra mě teda čeká zubař. A pak asi příprava na středu. Píšem z termochemie ve škole. Chemie, samozřejmě dejte psát s termochemie než chemii. Ale tím se budu zabývat až zítra. Takže zítra snad už budu vypadat líp. Tak jo, tak zatím. Zase jsem v úterý nestíhal, takže si úterek dáme vlastně spolu se středou. Takže včerejšek byl, no, celkem v pohodě, ač napřipravil jsem se na termodynamiku na dnešek a to jsem zvládl dneska. Škola proběhla víceméně v pohodě v oba dva dny. Včera se skoro nic nedělo, byl jsem místo vyzvětšení u zubaře a tam to bylo OK. A potom jsem se vlastně jenom tak nějako dělal to, co mě interesovalo, anebo toto jsem musel, tu termodynamiku. Dneska tělák, florbal jsme prohráli, volejbal jsme prohráli, ale co, mně je to úplně jedno, protože zábava byla a to bylo hlavní. No, test z termodynamiky jsem zvládl a na zítřek mě čeká krát biologie, matika, zsr, no já bych se na to měl ještě jít podívat, jak nad tím tak uvažu. Jako dnešek jinak byl super. Já jenom doufám, že mi vyjde sobota. Nejsem si jistý. Rozhodne zítřek, jestli mi vyjde sobota a potom by to hodili. Dá se říct, no. Ale to byste uviděli před tím videem, což je docela paradox. Tak jo. Takže zítřek si dáme zase a zítra bych chtěl streamovat. O tom, co budu ze školy, když máme v pátek prázdniny. To by mohlo být super. Ale tak to až zítra. Tak jo, takže za pár dalších sekund. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now. I když na to není úplně ideální světlo a všude kolem je mlha, tak bychom si mohli dopovědět pátek a sobotu a vlastně i neděli, která je dneska, protože já jsem měl teďka docela záhul a nestíhal jsem to vůbec natáčet. Takže pátek jsem strávil hlavně učením se a přípravou se na sobotu, kdy přijeli bratranec a sestřenice. V pátek jsem taky odpovídal na komentáře k ukaž ty, což je jenom a jenom pozitivní, poslední dobou samé pozitivní věci. Sobota teda přijeli bratranec sestřenice, strávil jsem většinu času s nima, plus taky jsem se připravoval do školy, protože v pondělí
Mě čeká test ze ZSV, zkoušení z chemie a možná zkoušení, možná test a možná nic z biologie. Jak já si říkám takhle venku, to natáčení je o dost lepší. No a dneska v neděli odjeli bratranec se střednicí, Rikadu, zbyli. To není reklama, protože oni mi nic nezaplatili. No a co dneska, kromě odjezdu, zase jsem se připravoval, byl jsem s nima venku, jsou fajn, ale těžko se unavujou. No a taky jsem vydal konečně první Kubasakův týden, to je pracovní název, možná ho upravím, možná ho nechám, protože to je celkem dobrý název. A tak nějak to vystihuje přesně to, co se mně osobně dělo. No a za týden, příští týden v pátek, bych mohl vydat další díl, což pro vás bude vlastně za dva, ne, což bude prostě o týden později, za týden, vy to uvidíte. Takže vlastně dneska to vydávám. To je strašně těžký nad tím takhle uvažovat. No a od zítřka začneme třetí týden. Je docela zajímavý, že se vám ten Kubasakův týden celkem líbil. To je takový můj test, kam až můžu zajít, co všechno můžu natočit a co se vám vlastně tak nějak všeobecně líbí. Jinak, ptal jsem se Páji, jestli mám znova pozdravit. Můžu, jestli chci, takže ahoj. Znovu zdravím taky Lexu, Sebastiana, vlastně všechny moje spolupracovníky a všechny, kteří se koukají na toto video. Co říct tak závěrem? Je to strašně zajímavý projekt a mně se strašně líbí a děkuju vám, že mu dáváte šanci. Uvidím, jak dlouho u toho vydržím. Je to vlastně forma daily vlogu, akorát tak nějak týdenního. A to už bude pro druhý týden všechno. Neberte si to tak. Bude další. Tak jo, ale to už bude opravdu všechno, protože já musím domů ještě se připravit na zítřek. Zítra se zase ohlásím s tím, co udělám. Mám takové menší plány, co zítra budu dělat po tom, co přijdu ze školy. Uvidíme, jestli mi to vyjde. Jo, pokud byste chtěli, tak bych rád rozjel projekt další. Teď rozjíždím spoustu moc projektů, kterým dávám strašnou prioritu, kterou bych chtěl, aby měli. A to projekt Výletář. Ten už tak nějak plánuju rok a něco. A strašně by mě bavilo to natáčet a teď už bych dokonce i mohl nějakým způsobem natáčet, kde vám vlastně tak nějak představím místa, kam byste mohli vyrazit a jestli se vám to bude líbit, tak tenhle projekt bych si dal takovým jako osobním cílem plnit nějakým způsobem třeba jednou do měsíce nebo tak, protože častěji to asi stíhat nebudu pro vás vymýšlet nějaká zajímavá místa, kam se podívat. První díl bych udělal o Šumperku, abyste tak nějak jako měli přehled. Ale to už je něco úplně jiného. Tak jo, takže druhý týden končí. Já taky za týden se těším u třetího týdne. Do té doby se zatím mějte. Já snad příště už budu ostříhaný, oholený a připravený na pokračování. Tak jo, tak zatím. Jako vždycky. Ahoj.